Ahoj všichni. Vítám vás u dalšího dílu mého seriálu z Jižní Koreji tady na Charles Channel. Hodně lidí se mě ptá, co tady vlastně pořád jím. Tak převážně jím v restauracích, na což se můžete těšit v dalších dílech. Ale mám tu ještě jednu možnost a to je tahle kuchyňka, kterou máme na kolejích. Zatajil jsem vám ji v díle o ubytování, protože jsem tu ještě nebyl úplně zabydlený, ale dneska to napravím a ukážu vám to tady. Co tedy uvidíte v dnešním videu? Nejprve vám ukážu vybavení kuchyňky, plus to, co jsem si dokoupil já, jak to tu funguje, co tady připravuji za dobroty. No a na závěr uvidíte, proč mi to nikdo neřekne jinak než Master of Cake. Jdeme na to. Ještě než začnu, tak za mnou uvidíte postupně fotky jídel, která jsem tu zatím vařil. Tak právě se nacházím v Open Kitchen, která je na koleji Ingwan, což není tak, kde bydlím, ale malá procházka do ledničky, když máte hlad, nikdy neuškodí. No, kuchyňka je určená pro cizince, aby si mohli vařit jídla, pokud jim jejich kultura neumožňuje jíst běžná korejská jídla. To v praxi znamená, že většina uživatelů kuchyňky jsou muslimové. A pro zajímavost, první otázka, kterou jsem dostal od jednoho z členů tady v kuchyňce, byla, jestli jsem taky muslim. No, já jsem řekl samozřejmě, že ne. A on se divil, že prej většinou muslimové využívají tu kuchyňku. No, každopádně sešla se nás tady docela dobrá parta. A jestli si vzpomenete na díl o korejské folkové vesničce, tak tam se mnou byli právě převážně lidi z kuchyňky. A co se týká pravidel, tak tady jsou trestné body, stejně jako na koleji. Musíme tady udržovat čistotu, využívat jenom svoje vybavení a další. A to vybavení si tady každý musí nakoupit. Máme na to k dispozici vlastní skřínku s vlastním číslem. A tím bych se přesunul k samotné prohlídce kuchyňky. Jdeme na to. Takže jsme u mý přihrádky, tak se tam podíváme, číslo 35. Takže tady jsem si udělal takový speciální věšáček na prkínko. Prkínko se mi zalíbilo, protože je to masiv velký dřevěný a tady je nakreslená ryba, jakože na maso. A tady je nějaká brokolice, nebo co to je dubna, jakože na zeleninu. Takže to mám nakrájení. Takovejhle super čuper nůž jsem si koupil. A jinak to jsou už zásoby věcí. Tady třeba zrovna si nechávám namáčet cizrnu. A mám tam spousta zásob. Kromě mojí přihrádky, kde mám vlastně vesměs jídlo a nůž s prkínkem, jak jste viděli, tak potom máme nějaké společné věci, které jsou zatím teda tady u Štěpána, kterému to nevadí. Takže máme třeba takovouhle obrovskou pánev, kterou jsme sehnali za 4000 wonů, což je nějakých 90 korun, takže jako takovouhle pánev ani ne za 100 korun, to jsme měli hodně velkou kliku. Pak tu máme čistící prostředek samozřejmě s houbičkou, potom olej. A to je z těch společných věcí v této skřínce všechno, zbytek už je Štěpánovo. A ještě jsem si tady dovolil vlastně zavrat pár šuplíků. Tak, první šuplík, tady máme nějaký koření, škrabku, struhadlo, příbor, lžíci a pak tam spousta plastových dos, které teďka všechny jsou v lednici a něco v nich je. A pak tu mám neskleněný takovýhle lahvičky, používáme na mlíko. A nedávno jsem si pořídil takovouhle sadu talířů, který stály opravdu pár korun, tak mě to zlákalo a můžou se hodit. A druhý šuplík, co tu je, to si zabral Štěpán. Tam si dal vajíčka a igeliťáky. A třetí šuplík jsem si zabral zase já. A tady mám misku na jídlo, nějaký hadry a potom různé suroviny. Cukr,
chia semínka, nějaký suroviny na pečení, vanilkový prášek, kakaový prášek, kypřící prášek a tak dále, droždí, nějakou nabíračku a ještě další věci, taková všechno chuť. Pak jsou tady nějaké přihrádky, které jsou úplně společné, aspoň mi to bylo na začátku řečeno, že ty pod dřezem jsou společný, ale myslím, že spíš to bylo myšleno, že jsou společný, jako že si tam můžou lidi něco dát. A potom ještě tady mám kamaráda z Kambodži, který tu má takovouhle výbavičku, tak od něj občas používám tenhle hrnec s pokličkou. Ale on to vždycky nechává takhle neumytý, aby se mu ta rejže odmočila, tak to musím vždycky umýt, ale to je malá cena za to, že když si můžu půjčit hrnec. Jinak vás ještě provedu kuchyňkou, takže tu jsou 4 vařící stanoviště, 3 mycí stanoviště. Takže tady má takhle svou přihrádku se svým číslem. Tady je mikrovlnka, která teda funguje dobře, ale tady to kolečko člověk točí, vám můžu ukázat. Točím, chvilku to jde dopředu, chvilku to jde dozadu. A teď to zrovna ku podivu funguje, ale většinou člověk musí vyvinout značný úsilí, aby tam nastavil potřebný čas. A je toustovač. Tady vám představím naši ledničku, co máme k dispozici a jak to s ní funguje. Tak, funguje to s ní jednoduše, každý máme takovýhle box a v tom máme nějaké ty svoje věci. Jakmile je tam něco mimo, tak to můžou okamžitě vyhodit, a nebo na to dají warning ticket většinou teda, ale jednou jsem tam měl třeba zbytek jahod v takový plastový pixle mimo, protože se mi to jinde nevešlo, no a hned vyhozeno. Takže, ale když jsem tam jednou měl takovouhle pixlu s něčím, tak jenom warning ticket. Nebo teď tady mám olivy, tak taky jsem na to měl warning ticket, protože jsem to zapomněl přendat. Občas dělám to, že vařím a všechno to tam jen tak házím a potom to tam přendám, až když dovařím. No, včera jsem na to zapomněl. Nyní se nacházím v takovém skladu v kuchyňce, kde mají všichni vlastně nějaký větší zásoby jídla, to znamená nějaký pytle s rejží, nějaký pytle s moukou a tak dál. A já, proč jsme tady? Protože já tu mám taky svůj pytel. Je to proto, že jsem si koupil vlastně 8 kg sojového masa, jestli to znáte. Protože v obchodě to nemají vůbec normálně, jsem to neviděl. A na Gmartu, což je online obchod, kde se to dá nakoupit, tak tam měli buď nějaký asi 300 gramů za prostě asi 10 000 wonů, strašně peněz, a nebo tam měli 8 kilový balení relativně za pár šupů. Jestli si z minulého dílu pamatujete ty naše automaty na natáčení vody, tak si představte, jaká to musí být pohoda v kuchynce, když potřebujete vařit třeba těstoviny, chcete horkou vodu, tak si prostě natočíte, kolik je třeba. Žádný čekání na konvici, chci litr, mám litr, chci 3 litry, mám 3 litry, žádný problém. A to je tady na vaření úplně skvělý. Tady se mi dělají jogurty od včera, no už je skoro čas, už můžu. 9 hodin už tam jsou, přes noc. Využívám toho, že to dělám přes noc, protože přes den by mi na to mohli dát varovný tiket, že to tady nemá co dělat. No, je to takovejhle fígl, že tam mám horkou vodu v těch velkých pixlách a v těch malých se dělají jogurty. A jak je vidět, nejsou úplně tuhý. Možná bych je tam mohl ještě nechat, ale už tam není moc teplo, takže už je vezmu. A každopádně ty jogurty jsou extrovní. A jsou víc než o polovinu levnější než ty z obchodu. A vzhledem k mý spotřebě jogurtů je to hodně znát. Takže jsem rád, že tenhle recept funguje. Dneska jsem teda přišel na snídani a těším se na ní, protože mám svůj domácí vyrobený sýr.
takže si ho dáme rovnou na chleba a uvidíme, jaký bude. A už jsem ho teda samozřejmě chutnal, jen tak. A je výborný. Ale jaký bude s chlebem, to je otázka. No, jinak takhle teda tady každý den chodím na snídani, to je pravidelný. Zařizuju si tady taky svačinky a tak dál. A co se obědu a večeří týče, tak to jenom občas, protože si chci užít korejské jídlo, to mi chutná. A tady prostě občas si zase udělám změnu a asi takhle. Když si tady uvařím bez masí jídlo, tak je to úplně o něčem jiným. To prostě z cizrny nebo z čočky, tak se dá jako ušetřit docela dost peněz, protože mě to pak vyjde třeba na 1500 wonů to jídlo a nejlevnější jídlo venku je v kantýně za 3,5 tisíce. Ale když vařím něco z masa, tak je to drahý a stojí mi to třeba stejně 2,5–3 tisíce, takže už je pomalu lepší do té kantýny. Je vaří docela dobře, o tom jindy. Moc dobrý. A na závěr, jak jsem slíbil, proč mi tu říkají Master of Cake? No, na začátku jsem dumal, jak tu udělat nějaký sladký zákusek, protože tu není trouba. No a napadlo mě použít mikrovlnku. Našel jsem si několik receptů na takovou buchtu z mikrovlnky, říká se tomu mug cake. No a ono to fungovalo. Ostatní si toho hnedka všimli, tak jsem jim dal ochutnat a oni to hned chtěli naučit. A dokonce mi pak řekli, že v koleji u Igwan je ještě druhá kuchyňka a že to tam naučili i další lidi, takže mě znají i tam. No, to by bylo pro dnešní video už všechno. Doufám, že se vám líbilo a chtěl bych upozornit, že semestr se mi pomalu chýlí ke konci, takže už nezbývá moc dílů před prázdninovou pauzou, ale tím spíš se můžete těšit, že následující videa budou stát za to. Děkuji, že jste se dnes dívali a ahoj do Česka!